Dneska mám pro vás jednu premiéru. Dneska tady máme poprvé zahraniční lektorku, zahraniční facilitátorku a choreografku Kalpanou Raghuraman. A k tomu tlumočnici Markétu Podanou. No a ještě něco. Moji milí, moje milé, víte, že se hlasuje v anketě Podcast roku. Tak neváhejte a jestli se vám podcast Srdeční záležitosti líbí, dejte nám svůj hlas a napište i svým přátelům a všem, o kom víte, kdo nás poslouchají, aby nám svůj hlas dali. Díky za to, že nás posloucháte. Dobré odpoledne, dobrý den. Já jsem teďka zmatená. Asi dobrý den, moje milé posluchačky a posluchači podcastu Srdeční záležitosti. Teď zrovna, když natáčíme, je večer a já mám tu čest vám dneska představit Kalpanou Raghuraman. A Kalpana je facilitátorkou Access Consciousness a zároveň je vlastně ředitelkou nebo kápem své vlastní společnosti, je choreografkou a má vlastně společnost, která se zabývá tancem. Takže ji tady vítám. So Jana just introduced you and said that you are welcome here to the podcast. Thank you. Thank you for having me. Mm-hmm. Takže Kalpana říká, děkuji, že tady můžu být. Mm-hmm. Mm-hmm. Máme tady i Markétu Podanou, která nám dneska bude tlumočit a je to první můj podcast, kde máme tlumočníka a je to pro mě poprvé prostě a takže pojďme si ukázat, co nám to všechno přinese. Takže, milá Kalpano, tenhle podcast je vlastně o tom, že si povídáme příběhy odvážných žen a já tebe vnímám jako velmi odvážnou ženu, která má silný podnikatelský příběh. So, Kalpana, hello. And actually this podcast is a lot of time about like brave women that are courageous. And I perceive you that you have like kind of a strong... co jsi řekla, Janí, na konci? Že vnímáš, že má Kalpana silný podnikatelský příběh. That you have like kind of strong business kind of story or what you have went through, you know? Yeah. A moje první otázka je, jak ty sama sebe vnímáš, jestli by si nám mohla představit to, jak ty sama sebe vnímáš. And my first question is, how do you actually perceive yourself? Oh, wow. I am somebody who is always changing. Já jsem někdo, kdo se neustále mění. And very difficult to define. A jsem velmi obtížná na to, abyste mě jakkoliv mohli definovat. Because I was born I have two Indian parents. Já mám dva indické rodiče. But I'm born and brought up in the Netherlands. Ale já jsem byla vychovávaná a vyrostla jsem v Holandsku. And I was raised with a lot of information about Indian culture. A byla jsem vychovávaná s hodně informacemi o indické kultuře. And my mother was one of the first to have an Indian dance school. A moje matka byla jedna z prvních, která měla indickou taneční školu. And so I was dancing Indian dance all my life. Takže jsem celý svůj život tančila indický tanec. So am I Indian? Am I Dutch? Takže jsem Indka, jsem Holandka. Very difficult for people to understand. Holanďanka, velmi náročné pro lidi tomu porozumět. And for a long time it was something that I thought was a problem. A velmi dlouho to bylo něco, co jsem si myslela, že je problém. Because when I was in India, I was the Dutch girl. Protože když jsem byla v Indii, tak jsem byla ta Holanďanka, holandská holka. And when I was in Holland, I was the Indian girl. A když jsem byla v Holandsku, tak jsem byla ta indická holka.
So I always felt left out and weird. Takže jsem si vždycky připadala tak jako ponechaná někde a divně, which you might recognize as a person if you hear this. což vám možná dochází jako člověk, když tohle to slyšíte. And then I realized I have two worlds that can make my life greater. A já jsem pak zjistila, že mám dva světy, které můžou vytvořit můj život jako velkolepější. I don't have to choose one. Já si nemusím vybírat ten jeden. And so it has made me stronger in what I create in the world. Takže mě to učinilo mnohem silnější i v tom, co můžu vytvořit ve světě a co tvořím ve světě. Yeah. Mhm. Já jsem asi tady nejfascinovanějším posluchačem, takže já se budu tvářit fascinovaně, protože jsem skutečně fascinovaná. A Kalpano, co ty si vlastně myslíš o odvaze? So I'm probably the most fascinated person that is listening to this podcast because I'm truly fascinated, as Jana said. And what do you personally think about the courage? In general? Obecně? Yes. I think courage is always a contextual thing. Like it's you're a situation, and then courage is something that is a source that can make you choose what you want to choose. Takže já si myslím, že odvaha je nějaká kontextuální věc a když máš nějakou věc, tak odvaha je to vlastně vybrat si to, co si v tom můžeš vybrat. And if we look at many of the stories of our parents or grandparents, they all went through stuff and they were courageous in terms of what they created or chose. A když se podíváme na své rodiče nebo prarodiče, tak oni všichni byli vlastně odvážní. Když se podíváme zpátky na to, čím prošli, tak museli si vybrat nějakou tu odvahu v tom, co si vybrali ve svém životě. But there are a lot of invisible stories. Ale tady spoustu neviditelných příběhů. And I think especially when it comes to women, there's a lot of invisible stories. A myslím si, obzvláště co se týče žen, tak je tady hodně neviditelných příběhů. But for me, courage is something that is what fuels the change and the possibilities in the world. Ale pro mě odvaha je něco, co dodává to palivo těm volbám a možnostem a změnám ve světě. A to je krásné, mně se tak jako tady zvedají ty chlupy na těle, když to poslouchám. That's amazing. I'm having goosebumps when I'm just listening all of that. Thank you. And I mean, I have to think of my grandfather who, my father was invited to come to Europe from India in 1963. Takže já děkuji ti moc a já teďka přemýšlím nad svým dědečkem a your father, right, Kalpana? A můj táta byl pozván to Holland? To Europe. To Europe, do Evropy v roce 1963. And for my grandfather, he had no money, and it would be the first child in the whole entire huge family to go outside of India. A můj děda neměl žádné peníze a bylo to vlastně poprvé, když šel jakoby bez žádných peněz mimo Indii. And many people told him, don't send your son to the devil's countries. A bylo to jeho první dítě, který šlo mimo Indii a on říká, a spoustu lidí mu říkalo, neposílej to svoje první dítě do zemí zla. And my grandfather borrowed money so he could get my father a ticket to Europe. A můj dědeček si vypůjčil peníze, aby mohl mému otci koupit lístek do Evropy. And my father had no clue what he was getting himself into. A můj táta neměl ani ponětí, do čeho se dostává. But after that, he started to send money for his family. He brought his brothers to Europe and they went to America and he changed the future of his family. Ale potom začal posílat peníze vlastně do Indie, své rodině, pozval svoje bratry, někdo díky tomu i mohl jít do Ameriky a začal v podstatě měnit budoucnost své rodiny. And it went through many, like I would say, not just his brothers, but his cousins and their children. So it was a courageous choice for my grandfather and my father that changed a lot in the world. A to neovlivnilo jenom ty bratry, ale ovlivnilo to i vlastně sestřenice, bratrance, jejich děti. Takže to byla velmi odvážná volba mého dědečka a mého otce. A byla to odvážná volba, která změnila vlastně jako osud všech a celý svět v podstatě.
So a lot of choices we can make can be courageous because we have a whisper, but we don't even know what is it. A je tady spoustu voleb, které můžeme udělat, když na ně máme odvahu. A kolikrát to jsou jenom šepoty a my ani nevíme, jako co to všechno vytvoří. Mhm. Pojďme se teďka podívat na tvou odvahu, na odvahu v tvém podnikatelském příběhu. Jaký je tvůj podnikatelský příběh? So let's look at your courage now and at your courage in your business and in your business story. Jaký je tvůj podnikatelský příběh? Jeničko se ptala. Mhm. So what is your business story? I would say it has to do a lot with my dance Já myslím, že to má hodně společného s mým tancem, because I studied dance from my mother, Indian dance, protože jsem studovala tanec od mé matky, indický tanec, and I studied a lot in India. a studovala jsem hodně i v Indii, But in the Netherlands, there was no professional Indian dancer. ale v Holandsku tady nebyl žádný profesionální indický tanečník. And I didn't have it all my life, but there was a moment in my life that I realized I wanted to do this. Nebyl to celý můj život, ale byl moment v mém životě, kdy jsem zjistila, že chci tohleto dělat. And so I really chose it. Takže jsem si to opravdu vybrala. There was no infrastructure or role model or anybody to show me how to become a professional dancer in the Netherlands. Nebyla tady žádná jako infrastruktura, nebylo tady jako nikdo, kdo by mi ukázal, jak být profesionální indický tanečník nebo tanečnice v Holandsku. And now I have my own dance company. A teďka mám svoji vlastní taneční společnost. I get funded by the government and by the city of The Hague. Vlastně mě podporuje, dostávám podporu od jakoby státu, the government and, Kalpana? City of The Hague. A město Hágu. And it's been a complete journey of just keep on going and not giving up. A byla to obrovská cesta prostě jenom toho, pokračovat v tom a nevzdávat to. What are you doing? Why are you doing it? Who are you? Co to děláš? Proč to děláš? Kým seš? Kdo seš? And I started with Indian classical dance as my base. Já jsem začala s klasickým indickým tancem jako svůj základ. And I started to experiment and create my own dance language by mixing it with urban dance and hip hop and contemporary dance and ballet and anything really. A začala jsem experimentovat a kombinovat to s baletem, hip-hopem a různýma vlastně dalšíma formama tance. And so people try to put it in something, but they can't. A lidi se to snaží do něčeho jako vtěsnat, do nějaké krabičky, ale oni nemůžou. And to literally ignore what people are trying to do with who you are and what you do. A já doslova jakoby ignoruju to, co se se mnou snaží lidi udělat nebo jakkoliv definovat. And just keep going. A prostě jenom pokračuju. And that has shown me and taught me a lot when I was starting to create my access consciousness coaching business. A to mě hodně naučilo a ukázalo i v momentě, kdy jsem začala dělat svůj access coaching business. Just keep going. Prostě jenom pokračuj. You don't need to, people don't need to understand it for you to have fun and be successful even. Ale lidi tomu ani nemusí rozumět, proto aby ty si s tím měla zábavu a byla si úspěšná. Jakým způsobem vlastně přišel access consciousness do tvého života? So what was the way how access consciousness entered your life? How did it come to you? Very funny. Je to velmi vtipné. My father. Můj otec. He sent me an email. On mi poslal e-mail. Like he does often. Jak to dělá často. Of something that he saw or read online. Že něco prostě viděl nebo četl online. And usually I just go, oh, boring, delete. A já většinou jenom si říkám, a to je nudné, takže mažu. And this one he sent and he said, I think this is really something for you. A on mi to poslal a říkal, já si myslím, že tohle je fakt něco pro tebe. And apparently I was aware of something. A očividně jsem si byla vědomá něčeho. I didn't delete it. Takže jsem to nevymazala. I went, wow, what is this? And I started to listen to the conversations. A říkala jsem si, hele, co tohle to je? A začala jsem poslouchat ty konverzace. And then I wrote my father. A potom jsem napsala svému otci. I said, did you listen? Because this is really cool. Hele, fakt jsi to poslouchal, protože já si myslím, že tohle je fakt cool. And that's how it started. A tohle to je to, jak to začalo.
Já mám taky příběh z Access Consciousness, protože i ke mně přišel do života relativně kuriózním příběhem. So I have also interesting story how access consciousness came to me because it was funny as well. Yeah. Já jsem profesionální koučka a přišla ke mně klientka, která je Access Consciousness facilitátor. So I am a professional coach and there was a client coming to me that is access consciousness facilitator. A chtěla, abych jí pomohla vytvořit funkční marketing v době covidu. And she wanted me to help her to create like a functional marketing during COVID time. A nakonec to dopadlo tak, že jsem já za ní jela dělat Access Consciousness kurz v Barsi. And at the end, it ended up like it was me going to her doing the class of access bars. Wow. Ano, protože ona si všechny mé otázky překladala do Access otázek. Because she translated all my questions into access questions. A já jsem si říkala, proč ona si ty otázky překládá, co tu tady pořád brbla. And I was like, why is she translating all my ask? What is she like doing here? A byla jsem hrozně zvědavá a pak mě otevřenost těch otázek fascinovala a pochopila jsem, že Access Consciousness pro kouče je něco jako kouzelná hůlka. And I actually like went into the asks, like the questions, and I realized that the questions of access consciousness are something like magical wand for the coach. Mm-hmm. Yes. Takže teďka i ve svém životě a v životě mé rodiny i v koučování používám accessové otázky. Naučila jsem Barsi svoji dceru. So even now, I am actually using all these questions in my family. I learned bars my daughter. Amazing. Wow. A je to krásné. And it's beautiful. A uvidíme, co všechno to ještě vytvoří. And let's see what this can create, actually. I wonder, yes. Já si říkám, to by mě zajímalo. Mm-hmm. Mě to taky zajímá protože podcast Srdeční záležitosti je také o těch srdečních záležitostech. A tady z toho vyplývá, že pro Kalpanu určitě bude srdeční záležitostí tanec, ale pojďme si o tom ještě chvíli povídat. Co je tvoje srdeční záležitost, Kalpano? So actually the name of this podcast, when I translate to English, it's The Matters of the Heart. So actually, as you mentioned already, it seems that the dance is close to your heart. And what else? What is your matter, like the matter of your heart? I would say it would be like bringing joy to the world. Já bych řekla, že moje srdeční záležitost je přinášet radost světu. Empowering people. Posilovat lidi. And being the space for that. A být prostorem pro tohle všechno. It can be through dance. Může to být skrze tanec. That can be through facilitation. Může to být skrze facilitaci. It can be just by being alive. Může to být prostě jenom tím, že jsme naživu. Mm-hmm. Mě by hodně zajímalo, protože když jsi sdílela to, co děláš, tak mně to přijde obrovské a krásné a taky, že toho je docela hodně. Jak vypadá vlastně takový tvůj pracovní den? When you shared actually the things you do in your life, it seems there is a lot of stuff going on. So how does your like normal business day look like? I have no normal business day. Takže já nemám žádný takový jako normální pracovní den. My life is very different. Můj život je velmi jiný. If I am, for example, in July, I start to create a new performance, a big performance. Například v červenci jsem začala tvořit nové představení, nové velké představení.
So I will be in the studio from 10 to 6. Takže jsem byla ve studiu od 10 do 6. And then often in the evenings, I'll be watching the videos and writing down ideas and preparing for the next day. A potom velmi často, ještě ten samý večer, jsem se koukala na videa a dělala jsem si poznámky a připravovala jsem se na další den. Meeting with the music composer, meeting with the light designer. So there's a lot of things. A scházela jsem se vlastně s těmi skladateli hudby pro to představení nebo osvětlovači a bylo tam spoustu věcí. And sometimes I go travel to give a class somewhere in the weekend. A někdy jsem pak cestovala, třeba během víkendu jsem cestovala, abych dělala kurz. Sometimes I'm traveling because I have no dance activities and I'm traveling a lot in a period of time. A někdy prostě cestuju, když zrovna třeba nedělám to tancování a já cestuju hodně v průběhu času. So end of April, I was in Italy, then I went to Saudi Arabia, then I went to Dubai, then I came back to Holland, and now I'm in Rome again. I can't remember all of that. Já říkám, že tohle si nemůžu ani všechno pamatovat. Takže Kalpana byla v Holland, then? Holland, Italy, Itálie, Saudi Arabia, Saudská Arábie, Dubai, Holland, Holandsko zpátky, Rome, Řím and next week Prague. a příští víkend Praha. Ano, budeme Vlastně tento víkend. Vlastně tento víkend budeme o tom mluvit. No, já už teďka si říkám, jako měla jsem připravenou další otázku, jak teda vypadá ten den, když odpočívá, protože odpočíváš někdy, Kalpano? So, Jana is asking, like, I had prepared question, when are you relaxing? But like, are you ever relaxing? Absolutely. Rozhodně. One thing is I can sleep really well. Jedna věc je, že spím úplně skvěle. So sometimes I go to sleep. Takže někdy prostě spím. And I like wake up and I think, oh, it's nearly morning and it's like 3:30 a.m. still. A někdy se probudím a myslím si, že je velmi brzo ráno a je 3:30 ráno. And sometimes I can be like watching Netflix for hours. A někdy hodiny koukám na Netflix. And suddenly I'm like, okay, that text I have to write or that thing I have to do. And I can work like super efficient for a few hours. A pak najednou mi přijde, tady ten text mám napsat, nebo tady je ta práce, která má být udělaná a pak dokážu pracovat několik hodin velmi efektivně. Relaxation is a very vital element in my business. A uvolnění je velmi vitální element v mém biznesu. So I can suddenly go and take a nap. Takže můžu prostě najednou jít a schrupnout si. Or realize my body wants to move and I go to walk in the park. Nebo zjistit, že moje tělo se chce hýbat a tak jdu na procházku do parku. And sometimes I'm flying and I'm sleeping all the way, like from Amsterdam to Rome. I was like knockout. A někdy prostě letím letadlem a spím celou cestu, jako třeba z Holandska do Říma jsem spala celou dobu. And sometimes I'm in the plane and I get so many ideas and I'm just writing them down and I'm generating all these things. A někdy prostě sedím v letadle a píšu si všechny ty myšlenky a generuju nové věci. Mm-hmm. Mm-hmm. Pro mě zatím jako nepředstavitelné a úžasné vypadá to, že skutečně tančíš s proudem života, jak já říkám. It's amazing and incredible and it seems like you are dancing with the flow of life, as I usually say. That's beautifully said, thank you, yes. To je moc krásně řečeno, ano, děkuju. It's really that I can be in the dance studio and get a ping about an access class and I write to the team like, hey guys, this one, or I suddenly do a live because I get the energy. A je to opravdu, že já jsem třeba v tanečním studiu a najednou mě něco jak kdyby pinkne takový a napíšu do nějaký skupiny, hele, je potřeba udělat tohleto ohledně jakoby nějakého kurzu a tímhle tím způsobem mi vždycky něco přijde a vím, co je potřeba udělat. And I can be in a access class and in the lunchtime call with the PR manager because the text isn't really working and we need to change things. A někdy prostě mám access kurzy a během přestávky na oběd volám třeba s PR manažerem a říkám, že ten text potřebuje být třeba upravený, protože tohle to nefunguje. Mm-hmm. So it's really allowing everything to flow through each other according to what's required. Takže to opravdu dovolit, aby to proudilo jedno skrze druhé a prostě jenom vnímat to, co je vyžadováno.
Like tonight, I will have to approve a lot of payments because my business manager is on maternity leave and the replacement, she cannot do it, so I have to do it. So people get paid. Takže dneska večer třeba budu schvalovat platby, protože paní, co se mi starala od platby, odešla na mateřskou dovolenou a není tady žádná náhrada, takže dneska to budu dělat večer já, aby lidi dostali zaplaceno. So it's really this dance, like you said, allowing things to flow and following the energy and being and doing what's required. Takže opravdu je to, jak jsi řekla, ten tanec a následovat tu energii a být a dělat to, co je vyžadováno. Jak je vlastně velký tvůj tým? How big is your team? Which one? Jaký myslíš? Jasně. Ano, oni jsou dva, že jo? Jeden je ten taneční. No tak pojďme si říct oba dva. So there are two, right? One is the dancing. So can we speak about both of them? Absolutely. So for my dance company, I have a manager. Takže pro moji taneční společnost mám manažera. Who does all the numbers. Protože všechny ty čísla. The contracts. Kontrakty, smlouvy. But she's also like an artistic associate. So we are also discussing ideas and vision of the company. Ale ona je vlastně i taková jako umělecky založená, takže diskutujeme spolu různé jako vize a nápady pro tu společnost taneční. So together we're a bit like the core of the company, let's say. Takže my dvě společně jsme takovým jako core, jako srdcem té společnosti. Mm-hmm. Then I have somebody who does production, so she's the one who's contacting all the rehearsal studios and the dancers and the rehearsals and doing all this kind of organizational stuff. Takže pak mám jakoby produkční, která kontaktuje všechny jakoby ty společnosti, se kterými spolupracují, nebo i ty tanečníky a dělá tady ty všechny věci. Then I have two people who are doing public relation and marketing and social media and all that. Pak mám další lidi. Three or two? Takže 3 lidi, kteří dělají jakoby public relations, PR a zabývají se tady tím vším. And I have somebody who does the technical stuff. A mám ještě i někoho, kdo dělá technické věci. I'm an artist. Then I have a costume designer. Pak mám ještě designérku na kostýmy. Music composer. Vlastně skladatele hudby. Then I have somebody who is like a dramaturg, so he's a bit of like an advisor. Pak mám i dramaturga a je to takový trošku i jako poradce můj. So that's the dance company. Takže to je taneční společnost. So as you notice, this is not... A co access consciousness? And what access consciousness? So access is, I have my coordinator who coordinates everything. Takže v accessu mám svého koordinátora, který koordinuje všechno. Somebody who's in charge of all the translations. Někdo, kdo se stará o překlady. Somebody who's in charge of all the social media. A někdo, kdo se stará o všechny ty sociální média. Two people who are doing administration and the website stuff and all the technical things. Pak jsou lidi, co dělají jakoby stránky a všechny ty administrativní věci a věci okolo toho. And then we have a whole bunch of translators and written translators and hosts and promoters. A pak máme spoustu překladatelů, ty, co mě hostují a spoustu dalších. Mm-hmm. Jsem moc ráda, že si nám nechala nahlídnout do toho biznesu, do toho pozadí, protože mnoho z žen si často myslí, když vystupujeme jako tvář naší značky, že jsme v té značce třeba sami a ten zbytek vlastně není. I'm so happy that you let me to see the background of your business, because many women think that actually, že vidí, jakoby, že spoustu žen si myslí, že jakoby je tam jenom ta tvář jejich a nejsou vidět že není ty jako, že zatím nejsou vidět ty lidi, víš? Aha, jakože když se ty ženy koukají na někoho, tak vidí jenom tu tvář a nevidí, co všechno je zatím? Tak to myslíš? Mm-hmm. Okay, I didn't get it. So I'm so grateful that you let us to see the background of your business, because many women, you know, like watching other businesses and women, they see just the face and they don't see everything that's beyond the scene, actually. Absolutely. Like even if you look at a performance, you have no idea how many people are working on that being able to be on stage.
Přesně tak. A dokonce i když se koukáte na představení, tak nemáte ani ponětí o tom, kdo všechno tam pracoval proto, aby ty lidi mohli být na tom jevišti. So same for any business really, right? Takže je to úplně stejné pro jakékoliv podnikání. Přesně tak. Kalpano, ty hodně cestuješ a teďka budeš i v Praze a ještě si o tom povíme víc na konci, ale jaká jsou tvá oblíbená místa na světě, protože předpokládám, že jsi cestovala celý svět, ať už s divadlem, s tancem, nebo s Access Consciousness. So Kalpana, you are traveling a lot and you are coming to Prague. We are going to speak about it at the end. Yes. And I guess you traveled all the world. So what are your favorite places in the world? Bali, Bali? Greece. Řecko? Wow, I like a lot of places. Já mám ráda hodně míst. I would also say I love India. Já bych řekla, že i miluji Indii. However crazy is the country. Ať už je ta země jakkoliv šílená. And yeah, I mean, I love many places and I'm really used to change. Like sometimes I don't know, when I wake up, I don't know where I am. A já mám ráda hodně míst a někdy dokonce, i když se jako probudím, tak já ani nevím, kde jsem. But these are truly, but these are the places that are first coming up, let's say. A tohle to jsou ty první místa, které teďka ke mně přišly, když se mě zeptala. A pojďme si teda popovídat. Ty docela často býváš v Praze, aspoň jsem viděla. A máš tady i Marketu, která tě překládá a setkáváš se s našima ženama a učíš je Access Consciousness, vlastně všechny možné nástroje a práci s těly. So you are quite often traveling to Prague, what I have seen, and you have Marketa here that is translating you, and that you are actually learning even women to use the Access Consciousness tools. Yes. It's been a year now. Last time I came was last April. Takže už to je rok, co jsem byla jako posledně v Praze a naposledy jsem přišla do Prahy minulý duben. A jaké plány máš teda pro naší zemi? And so what's your plan now for our country? I'm coming to talk about our capacities to talk, or let's say be present with the world of spirits, the invisible world. Takže já přicházím teďka s tím mluvit o kapacitách, našich kapacitách a přítomností se světem duchu. Which is what I would say a very ancient art and skill. Což bych řekla, že je velmi staré umění a schopnost. All old cultures have this as part of their, I would say, normal life. Všechny staré kultury tohle mají jako součást jejich normálního života, The řekla bych. spirit world is part of life. Svět duchů je součástí života. And especially if we look at our ancestors, they knew they had to create with the spirits of the earth to have a good harvest. A obzvláště naši předci, oni museli spolupracovat třeba s duchy země, aby měli úrodu. Good weather. Dobré podnebí. And truly, actually, I would say the way of creating a future. Počasí a ten způsob, jakým tvoří budoucnost. And with a change in lifestyle, a se změnou v životním stylu, with industrialization especially, a obzvláště s industrializací, the connection between us and nature has been extremely disrupted. Propojení mezi náma a přírodou bylo extrémně přerušeno. And with that, our capacity and willingness to be aware of the spirit world has become extremely damaged. A vlastně tyhle ty kapacity a ochota komunikovat a být přítomní se světem duchu byla velmi poničena. And it has been shrouded in a whole cloud of mysticism, in strangeness, in forbidden energies, in danger. A bylo to zahrnuto takovým mrakem jako záhad a nebezpečí a něco, co je velmi mystický. And maybe the most popular reaction to this is fear. A asi ta nejvíc populární reakce na tohle všechno je strach.
which has been very much supported, encouraged, and promoted through movies, through the media. Což bylo zejména velmi podporováno ještě skrze různé filmy a skrze média. And so in the talk to the entities class that I will be facilitating, A takže na kurzech, který se nazývají Mluvte s entitami, který budu facilitovat, you get empowered to actually get present with all the energies that you are aware of. vy jste posilováni, abyste začali být přítomní se všema energiemi, kterých jste si vědomí. This society is a lot about if I cannot see it, it's not real. You have to prove it to me through the visual. Společnost je hodně o tom, když to nevidím očima, tak to tady není, musíš mi to dokázat skrze to, co vidím, skrze vizuální pohled. And so if you cannot see it, you have to be afraid of it or you must reject it. Takže když to nevidíš, tak se toho musíš bát, anebo to musíš odmítnout. And with that, we have been really disempowering ourselves or been taught to disempower ourselves to not actually look at what is there and what we are aware of and what we can create with. A skrze tohle jsme nebyli úplně posilováni, aby jsme byli přítomní s tím, co je kolem a s čím vším vlastně můžeme tvořit. So on next Friday evening, we have an intro class. Takže příští pátek, vlastně to bude vycházet 24. tento podcast, takže 26. května v pátek máme takový úvod, intro kurz. Anybody can come. Kdokoliv může přijít. And you can get a taste of this energy. A můžete dostat ochutnávku tady té energie. You can start to see what was available for many of us when we were young, when we didn't know we were not supposed to be aware or play with these beautiful creatures. A začít se být vědomí, čeho jsme se byli vědomí jako malí děti, kdy jsme vnímali tady ty krásné bytosti a stvoření, se kterými jsme si třeba i kolikrát hráli. And so in that evening class, we will start to just discover the possibilities. A na tomto večerním kurzu, nebo takovým úvodu, začneme jenom jakoby objevovat tady ty všechny možnosti. And so it's a first glance into what it can look like to start to trust yourself and what you are aware of that people might not consider real. Takže to takové malinké nahlédnutí na to, co vy můžete vnímat, co ostatní lidi nepovažují za něco jako, co může být vůbec skutečného a reálného. And what is funny is if, let's say, somebody's grandmother passes away. A co je velmi vtipné, je, že například, když někomu zemře babička, people will say, oh, she's still here, she's watching over you. Lidi říkají, ona je stále tady, ona na vás dohlíží. Or in the funeral, people will say, oh, I could feel her spirit. A nebo na pohřbu řeknou, já můžu cítit její duši, jejího ducha. Really looking at the consequences of that awareness, we are not allowed to. Ale když se koukáte na konsekvence toho vědomí, tak my vlastně nemůžeme, nám to není dovoleno. And to actually start to communicate and engage and create with these beings, we are not allowed to. A my vlastně jako nám není jako dovoleno začít se zapojovat a začít spolutvořit tady s těma bytostma. Which is what we will start to explore in the weekend on the Saturday and Sunday. We will go into deeper information. Což je to, co začneme objevovat právě během soboty a neděle. A to už je dvoudenní kurz Mluvte s entitami a půjdeme ještě jakoby hlouběji do těch všech nástrojů a možností a objevování. Mm-hmm. Takže Kalpano, ty vnímáš svět entit a svět duchu jako bezpečný? So Kalpana, you perceive the world of the spirits as a safe place? There's nothing unsafe. Tady není nic nebezpečného a nic, co není bezpečné. It is just your awareness. Je to jenom tvoje vědomí. And it's like people. A je to jako lidi. Je to stejně jako lidi. Not every alley is a fun alley to walk through in the night. What do you mean, Kalpana? So it's like every place can have different energies. Každé místo může mít jinou energii. You mean streets? Yeah. Okay. Takže, And in the same way, any kind of energy, not all energies are nice. Takže ne všechny energie jsou hezké, milé. But if you can trust yourself, ale když důvěřuješ sama sobě, you don't have to be afraid. Nemusíš se bát. Because you can know where to go, where not to go.
Protože můžeš vidět, kam máš jít nebo kam nemáš jít. A Kalpana ještě říkala, je to stejné jako s ulicema. Vy víte, jakoby, kde je to temné a nebezpečné a kde je to v pohodě. And you learn to empower yourself to be an energy that doesn't stop just because an energy is maybe interesting or funny or strange. A vy můžete posílit sami sebe, abyste si důvěřovali, abyste nezastavili jenom proto, že energie je nějaká divná nebo taková zvláštní. So even the idea that we can be unsafe Takže i ta myšlenka, že můžeme být jako v nějakém nebezpečí, makes us a bit of a victim z nás činí tak trošku oběť. and makes us feel like, oh, we cannot handle it. A činí to z nás, že máme takový pocit, to nemůžeme zvládnout. But with these tools, we can handle any energy. Ale tady s těma nástrojema my můžeme zvládnout jakýkoliv energie. Can be an asshole, Může to být s prominutím kreten, alive or spirit, ať už je živý, nebo jestli je to duch, or can be a super kind, sweet entity nebo to může být úplně úžasná, sladká entita. with body or not. S tělem nebo bez těla. It's really where you start to see that you can be the energy that can have all these things and you don't have to give up and make yourself scared and stop. A je to vlastně posílení, tyhle ty nástroje jsou posílení, kde ti dojde, že můžeš mít všechno a nemusíš se zastavit nebo se zmenšit a schovat. Which is why I always say these classes are really opening up a big potency. A to je i proč já říkám, že tady ty kurzy otevírají obrovskou potenci a sílu. And you get invited really to have like a awareness bootcamp. A je to opravdu, jak kdybyste byli prostě pozváni do kempu vědomí. And out of that, you can really start to have your awareness without stopping or being afraid or pretending, no, it's not real, because you're willing to have it. You know it's a gift. A z toho prostoru už nemusíte předstírat, že to není skutečné a můžete si důvěřovat. Kalpano, jakým způsobem ty spolupracuješ s entitami? Mně třeba napadlo, že oni ti mohou pomáhat i v tvorbě představení. To je jenom moje myšlenka. So, Kalpana, I have a question. How do you cooperate in creation with spirits? And this is just my idea that actually entities can help you to create the performance. Definitely. I mean, if you look at the past, we had this idea of muses, of these spirits that would inspire you. Takže rozhodně. A v minulosti tam byly takový ty jakoby myšlenky toho, že vás políbila muza, která vás inspirovala. So there's a big exchange of energies that can happen with entities. Je tady obrovská výměna energií, které se můžou dít s entitama. We talk a lot about receiving this energy of kindness and greatness and expansion. My hodně mluvíme o přijímání tady těch energií velkoleposti a expanze. But the biggest thing in that is that you never make the entity bigger than yourself. Ale ta nejdůležitější věc v tom všem je, že nikdy neučiníte tu entitu větší a velkolepější, než jste vy sami. Because that's what we do with religion. Protože to je to, co děláme i s náboženstvím. God is an entity that is so big that can then do things for you that you cannot do yourself. Že ten Pán Bůh je ta entita, která pro vás dělá ty věci, které vy nemůžete udělat sami pro sebe. And this is like, hey, you are that entity. You can be that great and powerful. A tohle to je, hele, ty jsi ta entita, ty můžeš být tak velkolepá a silná. But you don't fall into the trap that you then say, I'm the best, and you become, let's say, you fall into the trap of the ego and you exclude the contribution of other entities. Ale nespadneš do toho, jakoby do toho svýho ega a neřekneš si, hele, teďka to všechno prostě udělám já. To je moment, kdy ty vyčleníš přínos těch všech entit. So you start to play like with nature, the sun, the rain, the earth, all these elements are playing and creating together. Takže si začneš hrát, stejně jako slunce, země, déšť, jsou to všechno elementy, které si hrajou společně. And so that is for me also how we can create in different ways with entities that can contribute ideas and energies to bring into life whatever it is that you desire.
A tohle je i způsob, jak můžeme spolupracovat právě s entitama, který nám přináší třeba i nějaké myšlenky, nápady, které můžou být vlastně jako převedený do té aktualizace. Mhm. OK. Pojďme teďka pozvat naše posluchače a posluchačky k tomu, aby se přišli podívat na to, co pro nás Kalpana vytvořila. A pojďme jim teďka říct konkrétní místo a čas, aby věděli, kam jít a kde se mají třeba objednat, aby prostě jsme je navedli přímo na tu cestičku. So let's invite all people that are listening. Where can they find you and all the classes that are happening in Prague, and what is the place actually? Where is the direction they can go and they can see? Yes, Markéta, do you want to say something about that? No better than me. Takže prej, jestli nechci náhodou o tom říct něco, protože ty to víš lépe než já, of course. Takže pokud chcete, pokud vás zajímají tady ty kurzy, tak Kalpana má svoje vlastní stránky, které jsou www.kalpanauraghuraman.com, right? Kde jsou všechny vlastně události. Takže tímhle způsobem, každopádně ty události, co se teďka budou konat 26., 27., 28. a 29. května v Praze, budou v hotelu Lindner, jestli to říkám správně, hotel Lindner. A pokud byste cokoliv, chtěli jakýkoliv informace, tak se můžete klidně obrátit i na mě osobně, protože já vlastně tady Kalpanu v Čechách hostuju tady ty všechny kurzy, takže kdybyste chtěli více informací v rámci České republiky, tak klidně můžeme uvést i kontakt na mě, můžete se na mě obrátit. Bude to tak pro vás všechny i Kalpanu nejjednodušší a nejefektivnější. No a já mohu dodat, že samozřejmě v popisu podcastu bude vlastně www adresa Kalpanina, samozřejmě i na sítích, kde bude podcast uveden, tak to dáme buď do odkazu, anebo to dáme do odkazu v komentáři. Takže určitě to najdete i přes podcast Srdeční záležitosti, půjde to i naším newsletterem. Takže tam to bude určitě taky. Tak jo, ale Kalpano, co ještě nebylo řečeno, co vzkazuješ našim posluchačům a posluchačkám? So Kalpana, thank you so much. And what has not been said till now that you would love to say to all these people that are listening to this podcast? Well, I would say whatever it is that you would like. Já bych řekla, že cokoliv, co byste rádi, that you might think is crazy, co byste si žádali, co si myslíte, že je možná bláznivé, or not important, nebo že to není důležité, too big. nebo že to je příliš velké. What if you take away all these considerations of what it is? Co kdybyste odstranili všechny tady ty předpoklady toho, co to vlastně všechno je, Or what people will think about it? nebo co si o tom budou myslet lidi, Even what you think about it. dokonce i co si o tom myslíte vy. Tap into the desire. Vstupte do té touhy Let that fire a nechte ten oheň, feed you aby vás krmil a vyživil. and nourish you A vyživil vás. and support you to move forward. A podpořil vás, abyste šli vpřed. If somebody says that's crazy or that's going to take forever, it's never going to happen. A když vám někdo řekne, to je bláznivé, to je šílené, to bude trvat příliš dlouho, to se nikdy nestane, Let that fuel you even further and more. nechte, aby vás to aby to bylo palivo, abyste šli ještě dál a rychleji. So instead of using that to stop your fire, let it put oil into your fire and get even more. Takže místo toho, abyste se tím zastavovali, nechte, aby tohle bylo palivo a vy jste získali ještě víc. Moc krát děkuju za to, že jsme mohli uskutečnit tenhle rozhovor a že jsi mi splnila mé přání. A těším se, že se někdy potkáme naživo. Já si mezi tím pocvičím trochu angličtinu. Thank you so much that you
actually made my dream come true and that you attended this podcast. And I'm so looking forward to seeing you personally one day. Until that time, I will brush up. I will brush on my English. Oh, it was so nice to be here, and thank you for inviting me. Bylo moc krásné tu být a děkuji za pozvání. And I hope this conversation is a contribution to you and anybody who's listening. A doufám, že tato konverzace je přínosem pro tebe a pro kohokoliv, kdo tuto konverzaci poslouchá. Thank you. Tak a já se teďka rozloučím i s vámi, mý milí posluchači a posluchačky podcastu Srdeční záležitosti. Tohle byla Kalpanou Raghuraman a jak už jsem řekla, je to moje splněné přání, které jsem si přála a do několika měsíců se mi splnilo. A samozřejmě se těším na to, že se dozvíte něco víc o nástrojích Access Consciousness. Podívejte se na Kalpaniny stránky, přečtěte si newsletter a pokud budete inspirováni, tak neváhejte a jeďte do Prahy, protože je to obrovská příležitost. Tak jo, mějte se krásně, ahoj, děkuji. Ahoj. Ahoj.